den, přátelé, tentokrát jsem ve Studence na vlakovém nádraží. A nebojte, tuhle budu za mnou prodávat nebudu, ale mám pro vás připravené něco jiného, něco lepšího. Je to restaurace tady hned vedle, takže si chcete, pojďte se podívat dál. A dalších 24 míst vedle výdelně. Tato restaurace nabízí příjemnou zahrádku, která zvyšuje kapacitu téhle restaurace. Tak to je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a těším se na viděnou třeba tady ve Studence.